Krásný den vám všem. Já bych tady jenom rád sdílnul jednoduchou techniku dechu, která může pomoct spoustě lidem ve smyslu studených rukou a nohou a samozřejmě taky ve zprůchodnění nosu. Jelikož tady spousta lidí řeší své problémy, tak já bych rád zase přispěl tou opačnou stranou, tedy začal ty problémy řešit nejenom skrze to, že ho ukážu, ale skrze to, že ukážu, jakým způsobem ho lze vyřešit. Takže je to v podstatě jednoduché, tak jako vše, co v životě trvale funguje, a to, že můžu vyřešit vlastně ty studené ruce, jednoduše tím, že si zadělám jednu nosní dírku a posléze 4 minuty budu dýchat pouze jednou nosní dírkou. Chemické reakce, které vlastně probíhají a které řešíme v naší komunitní skupině Zdravé dýchání Butyko Oxygen Advantage, jsou to techniky redukovaného dýchání, způsobují to, že dojde k naprosté změně poměru plynu CO2 a O2 v krvi, dojde k navýšení NO, tedy oxidu dusnatého v nose, tím pádem se nos zprůchodní a do periferie, tedy do rukou a do nohou, se dostane daleko lepšího prokrvení a tudíž začnou hřát. Takže ještě jednou, ta metoda je velmi jednoduchá. Když si zaděláte jednu dírku prstem a 4 minuty ji necháte takto a budete dýchat pouze tou druhou. Uvolňuje se vám ta dírka, kterou máte zadělanou, ne ta dírka volná, ta dírka, kterou máte zadělanou, tam se hromadí ten oxid dusnatý z paranasálních dutin. A samozřejmě tím redukovaným dýcháním dochází k takzvanému Bohr efektu v těle, který potom způsobí to, že vám začnou ty ruce a nohy hřát. Takže je to jednoduché, tak jako všechno, nemusíte kupovat prostě spoustu řešení a produktů zvenčí, sami jste tím nejlepším produktem. A proto i já, jak jsem ve svém životě prostě zjistil, je nejlepší začít pracovat sám se sebou. A tak činím ve skupině Zdravé dýchání Butyko Oxygen Advantage, do které samozřejmě, pokud budete chtít, tak i spoustu jiných tipů na to, jakým způsobem si poradit i skrze rýmu a skrze další věci, které vás trápí, zadýchávání se, dušnost a tak dále, je možné dechem vyřešit. Takže nezapomeňte, že zdravé dýchání je základ a mějte krásný den a užívejte jednoduchých technik k prospěchu po celý život do jeho zdárného konce.